Dnes lidi, vítejte tu další video, my jmenujeme Armex a dneska tu máme další business studio, a.k.a. Monopoly, společně s Morim Botmanem a Divíkem. Čau, kluci! Ahoj. Nikdy. Taky ne, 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 vůbec. Hej, jsou to jenom Monopoly. Nezaplatil. Doslova, jsem ti domluvil půlku spolupráci, který na YouTube máš, takže doslova, bys mi měl ještě prachy posílat ty, vole. Dobře, máš pravdu, mluvu tě moc. Chytej rajče. Dobře, tak jo, souhlasím. První noobové! Uho! Kam jsem až jel? Ty vole. To si ze mě dělá. Tak čau kluci, já hlášu znova, ale hele. Ale počkej, ty už můžeš koupat domy 30, ne? Díky tomu. Já teď podívej, WTF, kámo. Mimochodem, dnešní měsíc se točíme na streamu, protože mám takový lehkej časovej pres. No, prosím, nemám si točený videjka, proto jsme se rozhodli natočit na stream. Děkuji za pozornost, neumě nevysílej to, homej, kdo tě platí. Oba. Kdo tě platí víc? Jo, píši. Morej. Prožerou poslední, kámo. Prožerou vždycky poslední, kámo, ale business tour, to je úplně nefér. Ale, Davíku. Uklidni se. Já mám Benátky. Kdo má Benátky, oficiálně vždycky vyhrává. Co se mi stalo? Bude to mě chytli policajti, když jsem ujížděl na dálnici, chápeš? Že jsem to musel brát Davelovi. Hej, hoši! Cože? Jsem znepochopil, co zprávě řekl. No, to je dobře. RPčko, what the fuck? Mě zle si řekl. Hej, Bončo, to bylo na Samorfy, jsi to vykoupit, ne? 70 tisíc, kámo, půl milion v tahu, Botmane, půl míč v tahu. To zbourám, neboj. Ty prr. A Divík, ne, že by se trávu, vole, v Hongkongu, ale ještě pere prachy v Kypru. Neuvěřitelné. Peněz. Pojď do Berlína. Ale do tak vítejte všichni vedle sebe. Vítejte všichni vedle sebe? Drž hubu, Botmane. Jo! Kamo, Mori má jaký štěstí dneska. Restartujem to? Nej, mně se to začalo Hele, šance. Mori je porec. Mori je porec, tady Tereska píše. Kámo. Je velice chytrá holka. Mori je píp. Dávám přednost slovu primát. Dobře, tak Mori je pindík. Pindík? Pindík, taky roztomilý, kam rožík mu řekne, že píp. No a Benátky ryb, že jo? Jo. Benátky, no jistě. Benátky prej. Benátky sádka. Benátky povídali, to víš, že jo? Hobu. Kámo, proč to házíš na mě, vole? Nice packing! Kam ti, drž hubu? Benátky upgradeujem, vylepšujeme světový šampionát. Kolik, půl míče? 420. Na Divíku. Přestaň dělat s tím jídlem! Doslova, vzhledem k tomu, že to jídlo ti dopadne přímo na hlavu, tak ho můžeš rovnou sníst a není to plýtvání, ne? Blá, keci, easy. A dost, vole. No, už je tolik vést, tak je na začátku, Mori už. A jsem spokojený, vole. Žiž, Devíku, prosím, tebe už ani nehodíš a zkrachuješ. Meleš, ty co ty meleš? Plýtvání, ty vole. Ty za mladá. No, svítejte v Pekingu. Slavnostně sněží. Já bych chtěl nějakou nemovitost, jakoby. Mám vajzu. Já taky, já jich mám málo. A mám vyplnout. Hrozně málo jich máš. Vítejte v Pekingu. Nový majitel. Nový majitel. Šikíku, není problém. Nazdar. Dobrý den, jsme si právě přistěhovali. Jo, nám funguje. Chcete náhodou navíc elektřinu? Je, hele, Monopol. Hamburger. Hej, soused, já vás mám rád. Proč? Nevím proč. Jo. Čau, sousedé. Nazdar, hele, já jsem si zrovna koupil obchod. Ty vole. Koukám, že máte nějaký upgrade tady, výstavbu. No, nádhera. Já teď skočím na Berlineo Hamburg, já už to vidím. Troufám. Mně se líbí, jaký Divík tiltnutý už předtím, než hodí. Teď co to je? Vítej v tom dražším. Vítej v tom dražším. Mega lul. Maříš. Je mi zle. To je špatný, ale tady to, že jo? 91 tisíc mi zbylo. To už je trošku špatný. Hele, tyko, může být Mori op poličko ještě. Já budu fakt načatej z toho, ty vole. Že s toho budu sousedit úplně všude. Budeš to kupovat? Osaka. Domeček. To je Praha. Ne, to je Osaka. To je Praha. To je Praha, Osaka. Pláž, chceš jít, Divíku? Jo.
Dáme si šanci, ukáž? Dvakrát? A zrovna v této Paříži to nevypadá vůbec zle, Divíku. Vítej, Máro, v zemi snů a zážitků! Praha, hlavní město České republiky! Ryb Benátky, kámo, ryb Benátky. Hlavní město Československa. Já jsem ty... No, bejvávali ho. Já jsem ty Benátky měl tak rád, a Hongkong! Počkej, Peking, počkej, vy jste mi... Ty debile! Brzo si z toho všiml, jakoby. No, že kde je Peking? To je debil. Peking utekl, sorry. Bohužel Peking, jako... Peking nebyl věrný. Máro! Co pak? Kdo to vypnul předtím, vole, kdo to byl? Divík, ne, Botman to byl. Já jsem si to vypnul, ty debile. Komišní, máte tak dobrý šance, vole, mám... Jo. Běžte na poplatek! A vidíš, co mám, já mám Řím a Sevillu. Ve vodě plavalo. Uchu, ale aspoň máš Řím a Sevilla, mám tak jenom dvě nemovitosti. Prosím, co tam je? Jo, tak třeba dej mi Chicago a Paříž, ale rozdíl. Jaká plesnivá Sevilla. Sevilla se to vyslovuje. Peking pro příště. Jaký země pisář, že? To jsme legenda. To jsi fakt na Peking? No, na to si můžeš stoupnout. Kámo! Já na to zase nemám! Hele, tak asi už nebude sousej, koukám. Požáče jenom o to políčko. Už jsi spokojený. Kámo, jak můžu mít takovouhle smůlu v téhle hloupé videohře? No, cuky tady není, že jo? Hongkong. No, Hongkong. Jsem smutný. Já moc ne, protože si koupím Chicago. No, super, vole. Chicago. Co užij to Chicago? Chceš mít soused? No. Matar. A stejně ti budu podkopávat základy, když to nespadne. Kamo, nemůžu umřít takhle rychle. To už je to vole 1,6 milionů! A 1,6 milionů. Nice, vítej, ahoj. Hej, sousede, opopoličko. Už jste krmi. Jo, my už jsme... Je, hele, já tady jdu taky. No super, tak si to za moje prachy vylepší, že? Já ty šmejde. Já to vylepším, že jo, ale jaký šmejde? No šmejde! Okrádeš vlastně od souseda? Čekláček jeden, vole. A tak znova se proletím. Vole. Tak sa. Nevadí, nevadí. To se neplatí dvojnásobek, kterým na nájem. Kdo to vypnul? Řekni tebe men! To bylo nejlepší vypnutí podle mě ever. Nemáte zač. Kámo, neuvěřitelný, nice. Pač neuvěřitelný. Třikrát tam stoupnul, to už by bylo ty vole v peněz jak želez. Ne, naprosto v pohodě, Mori, naprosto no, v pohodě. No já taky znám jednu šlavku. Se hrozně bojím, já stoupnu kamkoliv a jsem v pytli. Já bych rád stoupl, nechci Hongkong. A Hongkong je dobrý, ne? Ale já jsem chtěl stoupnout na Madrid, jo. Proč? No tak abych zaplatil 60 tisíc a byl spokojený potom. Já na to nemám. Vítejte! Vítejte v Praze! To zbojím pořád. Napravo vidíte... Ne, to je osak... Nalevo vidíte Divíka, jak bleje pod ten most? To je doslova jediný políčko před startem, na který jsem neměl ty p***. A kolik máš ještě nemovitostí, Máro? Žádnou. Hele, home, já bych pojmenoval to video tragické. Jakoby, a to by bylo všechno, tam nic tam nemusí být. Hele, granada, to je moje. A hvězdička, hvězdička. Já, tak já už vidím, že spadnu Berlín nebo Hamburg, mě to je jasný. No ta granada, ne? Kdybych ještě neplatil ten dvojnásobek, vole. Ne, neplatil. No, neplatil! Prosím, Boťo! Boťo, prosím! Boťo! Boťo, já nemám nic! Dostal jsi Sevillu. Nice! Jo! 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 Jste mě zle, ty vole, fakt! Ale on se blíží k těm dražším, kámo, to Chicago. Hongkong, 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 Hongkong. Ale tu já taky jsi mi na to mohl stoupnout, ale Botmane. Když to vezmu pozitivně a jakoby prova, já tady nemám nic, co by mě ohrozilo. Chicago. Prosím tě. Jo, jo, lol. Miluju Dubaj. 50, vole. Miluju Dubaj. Ty vole, ale jak dlouho mu ta karta vydržela, veď? Že jsi to říkal, vole. Vítej Hamburgu, já to zaplatím díky tobě, vole. Kámo. Já to asi vylepším, Máro. Přestaň. Co to je za hru? Výborná, baví mě to, fakt mě to baví. Já jsem úplně chudý, já mám jenom Sevillu, kterou jsem dostal, vole, z lítosti. Ale měl třeba Londýn nebo Sydney a měl jsem Chicago.
Jo, nice. Teď skáče, Kypr, Dubaj, nice. Nice nebo nice? Hele, jo, nice. Ten bys mohl koupit, ale málo ne. Nice. Udělám si tam pole. Ty k***, ale to pole je drahý. No, že já jsem to nekoupil, ty p***. Že já jsem to nedal víc, kámo. Jo, hele, hele, já ti... Jo, businessman, vy k***. Businessman! Businessman! To byl dobrý business. Jaký prachy jsi na tom vydělal? Jsem na sebe hrdý. Ale do hajzlu. To je Peking, to je pohodě. Jo! Ale Vegas je zaplý, pánové! Oh, a kolik stojí to Vegas? Jsem neviděl, že je tolik. Yes, Chicago teďka pojede rakety. Ta zabijácká zóna tam, tyjo. Chicago pojede teď rakety, aha. Tak to jo. Ty vole! To bylo taky nejhorší, že mě už ruinuje, kámo, i blbá Paříž, vole, na to, že nějaký Chicago. Kámo, pojďte se podívat do Chicago, aspoň jeden. Tadíme si, že potom nehraje. Let's go! Kámo, dobrý. Kámo, jestli stopnu na Prahu zase, tak už nehraju. Dobrý, Tokio. Nemory, čum, já trefím Las Vegas. Nekupuj hoši, to. Hoši, investice! Výborná. Drahá. 800 tisíc! To ti, kámo, jdu neodkoupil tohle. Já nechci mi to, to mě má vydělávat a ne to má odkupovat každej, vole. Nevěřím. To bude vydělávat jak svině, ochu, to jsi neviděl, to jsi nezažil, Botmane. Ó, ty p***ky štěstí. Šangaj! Všichni si skáchejte po svých, nebo po prázdných, že jo? Takhle se ta hra vlastně hraje. To je Šangaj. Monopoly. Tam byl... Chy, jo, vole. Tam jsou taky... A to jsou na Peking, na které já nemám! Dá, Sevilla, dárek je vajzlu. Neprodávají, nebo si investice, nepřej. Investice do Tokia říkali. Ty s***, poslal jsem ti něco dal. Maron, bych ti chtěl říct, že je 11 večer. Nemáš se stresovat, říkala ti to doktorka. A když Mori soubne nějaký jiný políčko než své, tak za 50 tisíc, vole. Jenom já platím Peking za 420. Do Chicaga, vole. Trufám, vole. Kráva, vole, vy o tom ještě nevíte, ale je tam. Je klázen. Bankrot se blíží, no blíží. Ale už se blíží nějak moc dlouho. Tak kámo, ale jo, já fakt ovládám Čínu, kámo. Kdo by jiný to dělal? A zase na prázdný si skoč! A já ti na to skočím a můžu jít, vole, hej! Prosím, keď mám na Chicago, Máro. Hele, ta investice do Tokia byla špatná investice. My jsme ti to říkali? Mně to nevystačilo! Kdy skončil? Máro! 13 a půl minuty. Myslím, že máš dobrý video. Je chytrá investice. Jo, že to natočíme znova, to nemůžu vydat, kámo, ty jsi 13 minut vydržel, to bude Resident Sleeper. A proč ne, vole, točíme znova, co ti vtipný, když to vtipný, vole, jako svině. Však to můžeme spojit dohromady, ale to už bylo fakt pro mě hrozně rychlý, vole. Už ty jsi fakt noobka, brečící, vole, kámo. Ale já už nejdu pod tom, jo? Jo, jdeš, vole. Já jsem říkal do 11, vole, říkal si jednu hru, vole, a to jsi on nemůže za to, že jsi to doma. Paříš. To se lek, vole. Bude, já to vydám takhle. Ti tady budu hochu 20 minut Resident Sleeper. Botmane, vole. Co? Dobrý. Už byl čím ten Davey? Ne, co jsem udělal, jo? Osaka! Navzda! Jedna a teď ještě granada! Oh. Hazej. No! Venice! Venátky! Venátky! Kamo, to je ale fakt dobrá hra tady to, ty vole. Už jsem si klidně vydal, ale... Neboj, neboj, klidně se koukni a tenho, počkej. To ani jednu si nemám jde, prostě. Počkat, ho, oh, ne, je to zachránilo. Kam jsi měl jít? Jo, do Berlína. Ale do ale do jednu. Čau. Pěkně, vole. Tak, ty jsi tam asi... měl jít, jo, vole. Asi to tady zase proběhnu sám teda. Jak je možný, že máte takovýhle štěstí, kámo? How is this possible? A tady klidně počkám, lidi, já někam nepotřebuji spěchat, viď? No, taky, že jo. Já se bojím. Dobrý. Jo, jo, dobrý. Já se ještě viděl a on stejně musí prodat, jo? Musí, no. Njub. A Londýn! To je ale škoda. Teď být modem, tak se vykoupím a jdu do Londýna. Jo, to ale funguje, no. Fakt věř mi, když se vykoupíš, půjdeš do Londýna, věř mi. A proč bych měl se vykupat, když oni stejně nemají peníze? Já se tam bojím toho Chicago, víš? Ale do hajzlu. No přesně vezi. A přesně nemusel... před Chicago, pojď. Mori, Mori a trojku. Aha, Leon. Jsem se mohl podívat třeba na Nice. Hele, můžeme příští business tour hrát s Sukim, ať neprohrávám já, to je takový annoying prohrávat. Tak běž zpátky, Mori. Ahoj. Ahoj. Takže, Berlín. Na.
Ahoj, Benátky. Tam ten pešin mě utíká do vody. ty ho tam topíš, ne, toho psa? No a? Jo, okamžitě už někdo, jděte na to Chicago. Já nechci! Zase, vole! A trojka, teď už máš trojku, ale no. Jo! Zase pár, pojď ještě jeden pár a půjdeš zpátky zas, vole. Skoro, unlucko. A pojď na ztracený ostrov. Oh. Tak abych to viděl na Hamburg, Berlín, Chicago, Las Vegas. No easy. Yes, let's go. Tak teďka půjdete na to Chicago. Tak kolik? 4,5? Patriku, ty jsi pět? Idiot. 4,2? Ty vole. To je fakt... To je fakt ranec. A pojď, pojďme. A Chicago. Jo! Ty vole, kolik máš štěstí ten David? Z pláže na pláž, vole. Já ti říkám, že se dovolené nejdu. Ten neuvěřitelný, vole. Nic nemám, to není možný. Máš Chicago za 4,5 milionu, vole. Jedno Chicago, kámo. A jeden z Řím. Poplatek. Ještě to tak nemám. Jak byl načený a poplatek. Můžu si tě někdo do Chicago. Je to taky dobrý, ale tady jakoby. Bratky ještě ujdou v pohodě. Tam musím udělat hotel, tam ty lidi fakt chodí. Tam se je, se vím. Ale ne! Luka? A je. Omylem zaplatil. Měl ses utopit... No. Omylem ti to Mori zaplatil. Měl ses utopit v té vani. To nebylo toxic, to je pohodě. Yes. Přijdu před tím Hamburgem a Berlínem, ne? Lup. A bys to pak ale nemohl střelit, ale od mene. Yes. Máš za tu paříč. Dobrý, teď už se cítím bezpečně. Ale! To Chicago tam čeká, vole. 2, 4, 6, 7. Ještě si to spočítej, abys viděl, kolik máš hodit, vole, tyho p***. 7, chat, držte mi... Držte mi palce, chat, prosím, prosím. Máš strach, co? Mám strach, prosím mě. Ale, ne! Oba. 7 ne. Ty vole. Už to už je po druhý. Tak nedá se, házet, jakože bych šel reverse, jako zpátky třeba. To takhle asi nefunguje, Davy. A nedupáhaj. Ty jsi to prodloužil, to utrpení. Mám to v klidu. Ty vole! Dobrý. Ještě to přeskočí takhle, ty vole, to je možný. Ahoj, zele. Počkej, já potřebuji všechny pláže, že jo? Jo. Jsi s***mene. Pak tupej idiot. Milion! No, já bych asi navštívil Sydney možná. To je docela nebezpečný, Davy, vole, před tím Chicagem. Že? Právě. Však letám, ne? Risk je zisk. Na. Tak jaká je šance, že hodíš dvě jedničky? No, jako by extrémně. Ale víc, nebo Las Vegas. Leon tam je hezký, 4000 jenom. No tak to bude podávat. To zkrachuje dárek, ty oho, let's go. Takové šance, že hodíš dvě jedničky mimochodem. Velká. Praha, Tokio jsou docela masný. Dave? No. A všechno je před Davem teď, vole. Pani. Milan. Teď potřebuji peníze, Oši. Můžete mi prosím někdo dát trošku? Do kapsáře, jednu tak jakoby do kapsy. Jo, dík. To už mi stačí, Botmane, dobrý, to už stačí, musíš, jo? To je v pohodě, milion mi stačí. Dva? Dva? No. Mori, tohle se mi vrátíš, ti zase na Chicago. Doufám, že... Všechno mi to nevzdáš. Doufám, že zbankuju ty. Což jako? Ne, já nechci. Tak paříš Sydney a máš to, ne? Sevilla hlavně. No a je to hotovo. Dobrá investice. No ještě ti 99 tisíc bylo, Davy, to je pohoda. Drž hubu, v životě tu hru nehrál. Tak a... Proč já? Tak doufám, že už to nebudu. Já jsem tak rád, že jsi věděl, kdo se v tom vytrápil, vole, v týře. Jojo, další dva míče! Kámo? Náš botman se odpojil. Kámo, nechcem to nikdy zahrát, Jirolo, že jako se bude dívat, že se bude dívat z očí do očí, z očí do očí. Máro, takhle je to. Já bych si to rád zahrál z očí do očí, prosím. Proč? Mě to baví, takhle. Ne, ne, já bych jako rád, bych se podíval do očí, ty jsi mi něco řekl a já bych přišel. Takhle bych tě tam zbičoval. Kdyby jak tam zbyl jenom Morion nemovitosti, vole. Tak, začínáme. Od začínáme rád, prej. Asi koupím, vidíte, já mám peníze, že? 6 000, easy.
Tohle si tý šampiona. Z vás si nahraješ si nějaká vole, že budu toho ještě světový šampionát. Já tam jsem, vole, tak teď je to tam levný docela. Jo. Mori to má zmanipulovaný true. Tvůj bod je úplně stejný debil jak ty. Úplně mi pláže. Vyhraje na pláži. Dejve. Kam si zase ten bod vyhrál na pláži nad morem. Jak všu. Ahoj. No má jednu pláž. Nejsem jediný zbankrotovaný, úplně spokojenost. Bude mu stačit, když koupí teďkom Paříž, Sevillu nebo Chicago. Mhm. To jeho. On se zbankrotuje ten bod, vole. Easy win, hoši. Easy. Takže koho se zbankrotoval? Jo, vlastně všechny, pardon. Dobrý pardon, vole. 15 míčů. Ach jo. OK, lidi, doufám, že za dnešní video z Business Studio bylo pokráno. Budu moc rád, říkáte palec, ale nepřijde odběrem, jak když nemáte, nebo na kanál kluku, který jsou v titlu. Pojďme se někdy příště, jo. Ahoj. Maro, jsi teďka v store promuchu s merchem, ahoj.